Hello there, tady Harris Lord, znamená to, tady to vás u dnešního videa. Dnes bychom tu měli reakci na Spider-Man No Way Home, oficiální trailer, který nám vyšel dnes, 17.11. A jdem se na to podívat. Já už to bohužel natáčím po druhý, protože mi jsem teďka to dotočil, mimochodem. A nějak si vypadl mikrofon během natáčení. Taky dobrý, co? Ale nebylo, ale všiml jsem si toho, asi nějak během tady jako prvních tady prvních 5-7 sekund. Takže jsem to tipnul. A takže jdem znovu na to. Takže v podstatě jsem viděl těch 7 sekund. Tak jo, jdeme na to. Mám to trošku snad tak. To jsme viděli trošku. To jsme možná, ne, neviděl. Octopus. Vypadá brutálně. Okay. Ne, to není. O je, ale jiné šip. Otto Octavius. What the fuck? Pojď byl čas zpět. Ne, Venom ne. Venom ne. Jestli budu kopírovat Spider-Man 3, tak ne. Co to? Sandman, asi? No to. Peter? Elektro. Byla koruna od toho, od New Yorkský toho, co chci zobrit. Goblin! Happy! Jo, byl to Sandman. MJ! Ne. Jet. Já to říkal, že to je skopírou trojku. OK. December 17th, exclusively at movie theaters. Tickets on sale November 17. prosince. OK. Dobrá. Jdem si to rozebrat. Tak jo, jdem si to probrat. Takže, máme tu Petra, který je úplně červený oko a koukám se na něco. Máme tady Strange, Octopuse. Počkat, viděl jste to taky? To není Green Goblin. To není Green Goblin. To nemá masku. To bude Harry? Ne, neříkejte, že to bude Harry. Harry ten... od toho, od syn, od toho... od Octopuse. OK, řekneme, že... Tohle krásný záběr, jak prší. Peter kouká. Kapem od zlosu. Tady máme Johna Jamese. Public Enemy číslo 1. Bell 206, akorát. Tak se nám povídají. Ale ale mě hrozně jim připomíná tu scénku se Spider-Man 3, jak tam jsou se Sandmanem v tom. Uvaku, jak se tam hrovou.
Bílý palác to je. Ten vypadal trošku jak Dormammu, že tam byl vidět, ale OK. Ale bylo z traileru už. Tohle je Goblin, to je na tom jasný. To je Elektra, ale proč? Ty vole, to je snad kombinace outfitu Spider-Man a Black Panther, jak na to koukám. Jak sorry, že nekoukám na vás, ale já koukám sem pro te. Tady mám monitor, druhý, kde to mám tak v lepší kvalitě. Tady mám UBS, totiž. A jako, když se podíváte takhle na ty uši, tak to může být nějaká varianta outfitu Black Panthera. Tady je Octopus, který brutálně se demoluje auta a vylez ven. Trubku, ty vole. Bude to zajímavý, tady je to super nastěnka. A net má nějakou kuši. Všiml jste si? Všiml jste si toho? Net má kuši. Hustý, co? Tohleto. Mám pocit, že tady předělávají soku svoji na soku Kapitána Ameriky. A Falcon and Winter Strike. Tak, říkám, mám pocit, že to předělávají soku svoji na Kapitána Ameriku. Tohle taky pěkný pohled. No. Ale tohleto. Neříkejte, že Peter se naučí od toho, od Strange kouzla. Tak mu se bere tu krabičku. Je Steven se pohádám s tou, s MJ, nějaký na straně. Je taková menší teorie, že to není on, ale možná o tom už víte. Tak. Já mám pocit, že ten černý nebude Venom, ale to bude Strange. A bude si chtít napravit ty chyby. Po dodávku od GMCčka. Tohle je hodně pěkný závěr taky. No celkem ten trailer jsi udělal pěkný závěr. No tohle to, jestli Peter bude chtít přiobětovat. Nebo zachránit někoho. Nedopadne to dobře. Možná o! Ty vole, ne, že jsi, to by byla pičovina, no, ale že by Sparker se stal ten... Sparker se stal ten... Goblin. Ale OK, uvidíme. Ale je hezky, jak mu vyndá tu spirituální duši z toho Petera, z toho Spidermana, že Spiderman je osoba, Peter je v něm, jako to uměl u Hulka. Tohle je pěkný, jak má ty červený ruce, říká. Nebo ty ramena. Jako fakt pěkný. Tam byla jasně vidět ta hlava, ty sochy svobody. To je hit. No. Tohle bude hustý. Tak jo. Já už pomalu se s váma budu loučit a přeji hezký den a díky, že se sledovali dnešní produkci. A jo, tohle kapě Spider-Man 3. Tahle část. Ale možná ten celý film bude trošku vykrádačka. Tak jo. Mějte se. Uvidíme se zase u další produkce. Čus. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.